Narek lidi, tady je Jacky a já vás vítám u další dílu Smysl, to si nebude Open Rails. A dnes tu máme RegioJet, konkrétně RJ číslo 1003 z Prahy do Košic. A jak si můžete všimnout, tak tady máme legendární lokomotivu Vectron. Já se jenom podívám, kolik je 1.34, abychom za chvilku vyjeli. Vectron s označením 193-206, myslím, vydržte. 206. A je to teda lokomotiva od RegioJetu, mám se řekl RailJetu, ale možná se vám někomu zdá, možná to někdo tady zná, proč je tady RegioJet, možná někdo ne, ale možná vám to přiblížím, když vám ukážu. Tady to je Vyšehrad, není, ale je. Tady je Smíchov, když tak, a tamhle jsou Hradčany. A my jsme tady. Ještě nic? Fakt ne? Tak jo, tak tady sídlí teda RegioJet. Tady má odstavený, můžete si podívat na mapy Google, já to radši stopnu, že tady jsou normálně vidět jednotky RegioJetu. Tak, a my bychom se už mohli trošku vydat na cestu. Tak, stane přední sběrač, odbrzdíme lokomotivu a můžeme se vydat na cestu. Tak, super. Já doufám teda, že se vám RegioJet bude líbit a i Vectron. Tak. Jinak zvuky v kabině jsou taky trošku provizorní, protože tam nebyly vůbec, tak jsem si v tom ENG souboru trošku s nima hrál, tak doufám, že nějak půjdou. Jo, takže teď vlastně jsou slyšet jenom kompresory, možná, že jestli to vůbec slyšíte teda. Jo, teď jste mohli slyšet, že jsme se jako teprve rozjeli, jo. Ale zvenku jsou normálně, myslím, funkční, úplně v pohodě. A myslím, že to nevadí. Někdo tam snad i po mně chtěl, abych jel Vectronem. Takže jsem mu tu radost doufám udělal, já jsem si taky chtěl projet s Vectronem. Je to takový jiný. A jo, je to takový jiný prostě ten Vectron. Tak. A je takový hezký, krásný. A jinak na tomhle spoji i doopravdy v reálu i jezdí. Nevím, asi vždycky teda určitě, nevím si vždycky, to asi ne. Někdy zastoupí samozřejmě Peršani, ale jezdí určitě většinou, někdy určitě jezdí. Je to takovej, buď to jezdí v noci, takový Euronight bych řekl, myslím, že to je snad i, a nebo normální ECčko. Tak, a co jsem neřekl, tak pravidelný příjezd do Prahy na hlavní nádrží, je to divný, když o tam máme pravidelný odjezd jenom, ale pravidelný odjezd je 7.46, teď jsem trošku kecal, takže je to jen na schvál, jinak v reálu bychom tam byli, měli být aspoň tak třeba půl hodinky už předem, ale pak čekat nebo střihnout, to je taky blbý, že jo, co bych tady pak dělal, tak podle mě to takhle nevadí. Tak, 7.46 je teda pravidelný odjezd. Nádhera. A pak jsem až v Pardubicích, takže tenhle díl rozhodně nedojedem do Pardubic. Ale dojedem nevím kam, možná někam, buď to do Kolína přímo, anebo před Kolín někam, jak jsou Pečky, Cerhenice, Tatce, Poříčany a někam tam. Tak, volno máme na návěstidle, což je super tady, já vím, že tady je to 60, ale tady hned je 40, takže to nemá cenu. A jak si můžete všimnout, tak i na rychloměru se nám ukazuje maximální polovená rychlost, což je super. Což je superový. A jo, ten Vectron není špatný. V reálu ta kabina je tak trošku vlastně posazená dolů, že furt koukáte směrem dolů na kole a nic. Vlastně v reálu byste v té kabině koukáte zhruba tak takhle. Vy jste takhle krásně, jak koukáme teď my. Hrál jsem si s tím taky trošku. Není to úplně nejlepší, ale dejme tomu. Tak. Tak samozřejmě taky to není dělaný pro OR, ale Open Rails, ale pro MSTS, takže tady jsou taky trošku bugy, ale dejme tomu. Mně vám ten Vectron vyloženě vadil, tak v příštím díle teda bude 162, ale myslím, že Vectron vám nevadí a teda doufám, že vám nebude vadit, protože mě se docela líbí a bude. Tak. Nádhera. Jinak ano, vím, že v anketě vyhrálo Pendolino SC, jak se to jmenovalo, SCXXX, protože se nevěděl, jaký, že jo, Pendolino. Vím, že vyhrálo, ale tohle jsem nedával, ten RegioJet, že jsem hrozně chtěl natočit s tím Vectronem, protože jsem ho tak zprovoznil a jezdit si jenom není to úplně tak extra, že jo.
Já už můžeme 60, vidíte, už tady máme i na tom ukázaný. Není to úplně tak extra si jenom jezdit, vždycky je to lepší to natočit. Vím, že to teď natáčí Johnny, ale já jsem to právě chtěl obzvláštnit tím, že asi by ho nenatáčel, kdybych nesprovozil tady Vectrona. A asi by ho nenatáčel, no, kdybych nesprovozil Vectrona. Tak. Jinak, co je takový, ten repaint má nedostatky, je to takový, dejme tomu, ale buďme rádi, že tady máme Vectrona. Přesně tak. Tak, Pardubice, hlavní nádraží, potom a pravidelný přes 8.41. Tak. Jinak dneska tady mám pro vás spoustu informací, opravdu spousty, jak o lokomotivě, tak i o RegioJetu trošku, takže dneska to bude takový informační díl o tomhle. Jsem se připravoval na to, jak plán, začal jsem plánovat, že to natočím kolem 16:00 a dostal jsem se, kolik je, skoro 8. Tak jsem se k tomu dostal v 8, protože pak mě napadlo, že ještě si tohle vypíšu a než jsem si to vypsal, tak jsem šel pak ještě na večeři, no, je to taky složitější, no. Tak, já máme rozsvícený světla. Jak tady je docela dozustý ten, očekáváš 40, ok. Dozustej osvětlení kabiny, že je to takový naoranžovělý, mně to přijde teda dost dobrý. Tak. Já jinak, kdo by se ptal, tak máme pravidelný přijezd do Košic, máme 15.44. Jo, takže to bude super. To bude, jo, my jedeme trošku víc už. Ale je 40, takže takový za 2 minutky bychom tam mohli přijet. Takže je úplně super. Nádhera. Tak. No, co by mohl bych začít teda, tak RegioJet má vlastně pronajetý tyhle lokomotivy, Vectrony samozřejmě, od společnosti ELL, což je rakouská společnost se sídlem ve Vídni. A je to zkrátka ELL, teď přesně nevím, co znamená, jo, teď vám tam vyběhnul nápis, co to znamená. Teď jsem se, já se omlouvám strašně, nezapamatoval jsem si to, ale příště si dám pozor na tohle, jo, my tady máme 40, ale že jo. Já jsem si vůbec nějak nedával pozor. Tak, no tak, dejme tomu. Tak, no, brzdí. Dobrý. Tak. Tak já tady budu se dávat takhle, protože tady to hrozně špatně odbrzdě. Tak, takže pronájem od firmy ELL. Tak. Je to teda samozřejmě lokomotiva od Siemensu spíš. A teda vyrábí samozřejmě Siemens. A ten, ta společnost ELL ji prodává, vlastně pronajímá ji, nebo no, zabývá se prostě tím pronájmem tím lokomotiv třeba pro RegioJet, pro Locotrain, já nevím, tyhle ty. Jak jsem teda teď řekl, tak Vectrony má třeba například ještě Locotrain, nejenom třeba RegioJet, ale i třeba Locotrain. Což je hlavně pro nákladní dopravu, nebo hlavně určitě pro nákladní dopravu, protože Locotrain fakt nemá osobní vozy. Tak ještě mi řekni, že to neubrzdím. Je ten zvuk té dynamiky, to je tak super. Je. Teď jsem tam toho omylem dal trošku hodně, ale dejme tomu pravý dveře, no máme 4 minutky, krásně, tak buď to střínem. Tak, ne, popíšem si vozy, jo. Popíšem si vozy, tak. Jak jste si mohli všimnout, tak na začátku, že tady mám taky 2 typy vozů. Je to na schvál, je to kvůli pravýmu řazení. Takže jako první vůz tady mám, nebo nejdřív Vectron, samozřejmě lokomotiva, a pak jako první vůz tady mám AMPZ. Což je vlastně dvojkový vůz a je to část vlastně, je to relax a část je standard. Mělo by to tak být. Pak tady mám, myslím, BMPZ, ne, zase AMPZ a tady je BMPZ, samozřejmě řazení je stejný, teda řazení co je vnitř. BMPZ, což je, že se tam nachází relax třída, což je, že tady máte krásně takhle 4 místa k sezení a pak tady máte samostatný místa k sezení a to třeba a ten standard, to máte takovýhle kupéčka po 6 místech, tady to jsou po 2, ale je to po 6, po 4, a je, ale je to po 6, tak. Tohle, už máme tohle jídelák,
Vidíte, jako krásný, docela hezky udělaný. Tak, co tady potom máme? Zase AMPZ, myslím, by to měl být, jo. Takže je to standard a relax. BMPZ, ten už jsme si taky, samozřejmě všude jdou i tichý vozy, že tam je tichý vůz nebo tichý kupé pak třeba i. Pak tady je AMPZ znovu. Pak tady jsou trošku ty jiný vozy, což je tenhle relax třeba, to je a je to BMPZ by to měl být. Dvojkový samozřejmě, všechno to je dvojkový. Jo, už to není BM. To je někde napsaný, ale je to BMPZ, jo. Tak. Pak tady je jedničkovej AMP... Němčina, wow. Wow, to je super teda. Tak, tady máme pak jedničkový, kde jsou. Oni tyhle ty jedničkový nejsou úplně pravý. Jo, ale mají vlastně nátěr RegioJet, jo. Pravý by měly vypadat trošku jinak, je tam vlastně business třída. Já jsem mě zvednul asi přední sběrač, ale to teď už nemá šanci, cenu. No a vlastně na konci tady je business třída, ale tyhle jsou trošku jiný, je to asi trošku jiný vůz, bych řekl. A jenom s repaintem RegioJetu, ale chtěl jsem ho tam dát, abych dodržel řazení. A myslím, co je vevnitř, není tak podstatný až. Tak, co tady máme? Luhačovice, jo, rychlík 707. Luhačovice, no, to je taky dobrý. Tak, a my máme odjet za chvilku. Jinak, co je tady takový píštěla, je taková... Jo, je taková... Jo, je taková... Proč pískáš furt? Nebo houkáš? Je spíš houkačka. Tak, tady se trošku přiblížíme takhle, nádherně. Houknem. A máme odjezd, samozřejmě nemám to udělat jako aktivitu, blbne mi to furt, nevím proč, kdybyste někdo věděl, tak můžete napsat, ale já si to vyřeším sám, v pohodě. Počkejte. Pendolino do Vídně? Ne, SC, no Super City, to je Pendolino. Teda, co ještě, myslím. Tak jo, my už vyrážíme, zavíráme dveře. Ty zadní se zavírají krásně, hezky, pomalu. Tak, jo, my jsme neměli ani zabržděnou, tak v pohodě. Tak, a pomalinku se rozjedeme. Krásně. A odjíždíme z Prahy hlavní, odjíždíme ze stanice Praha hlavní nádraží s pravidelným odjezdem 7.46, půl minutky, to je v pohodě. Tak, jinak je tady jakože zaplý PZB a SIFA myslím, že je tady jakože zaplá, ale jakože není. A LZB tady taky jakož zaplý. Tak, jo, ty zvuky jsou dobrý. Jinak to mám vytvořený jenom jako cestu, nemám to vytvořený jako tu aktivitu teda, no. Tak, super. Jinak teda, abych teda zase něco řekl o Vectronu, tak Vectrony se začaly vyrábět v roce 2010. Pro RegioJet se začaly vyrábět v roce 2010. A je to až po rok vlastně, do posud, teda do roku, od roku, po rok 2016, ano, není to jenom, není to, je to prostě, bude to 2017 a takhle, protože furt budu jezdit, že jo, samozřejmě. Je to teda více účelová lokomotiva, kolik to je, 50, má 80 až 87 tun, záleží pak na typu lokomotivy. A maximální rychlost je 200 km za hodinu, ale zase záleží na typu lokomotivy, který vám pak za chvilku ještě zmíním. Tak, krásně, tady si vjedeme do tunelu pod Žižkovem. Pod částí Prahy Žižkov. Tak, nádherně. Tak tady máme 50, ale už tady budeme mít 110, takže to bude v pohodě a budeme to valit. Mě zajímalo, kam dneska dojedem. Asi buď to mezi Poříčanama podle mě a já mám fovo svícenou kabině, to je super. Tak, super. No počkejte, 7.48 je, 7.30 jsem to zapínal, 7.30, zhruba 33, to je 18 minut do 30, zhruba 15 minut natáčíme, no to je super, to je hrozně teda už docela dlouho. Ach jo, to jsem skoro ani nevyjel ještě z Prahy, když to tak řeknu vlastně. A je to vlastně
Praha. Je to vlastně pravda. Ne. Je ukončen, dobrý. Jsem to přidal trošku hodně zase. A přitom je to tady z kopce, takže bys to neměl moc prokluzovat. Homor to mají zvuky. Tak. Jo, tady vlastně zapnutý, myslím, že Bright. Ne. Betrip, nebo co tam je. Co tam je Betrip je, ne tam. A to je myslím zapnuto. Nebo jakože je zprovozněno, nebo něco takového. Se tak odvozu, sice to slovíčko neznám, ale myslím, že jo. Tak, tady máme krásně 110. Tak, volno, což je superový. Vypneme osvětlení kabiny, protože už nepotřebujeme. A jinak teda RegioJet koncem roku 2014 si zapůjčil od společnosti teda ELL 3 lokomotivy Vectron. A pak od prosince má RegioJet, nebo vlastní RegioJet, další 2 lokomotivy. Tak. Super, který se teda využívají na noční vlaky Praha-Košice, jak jsem teda říkal, nebo pak obráceně, anebo teď, jak jedeme, takový ten denní vlak, ale je to přece i den místo toho nočního a je to, nebo takový ranní trošku, no, a je to Praha-Košice teda, no. Tak, buď to Praha-Košice, nebo Košice-Praha, samozřejmě, jo. Tak, nádherně nám to jede. Jinak teda bych popsal trošku třídy v RegioJetu, tak je to standard, což jsou ty kupéčka po šesti sedadlech, tudíž 6 osob se tam vejde. Je to, má to normálně 230 voltové zásuvky, 230 volt. A jsou tam dvě, pokud myslím, že teď, jo, myslím, že tam jsou dvě. Takový ty hlavní možná pak jsou pod sedadlama, to si nejsem úplně jistý, ale myslím, že tam jsou dvě. Jsou tam normálně kožený sedačky a je zase buď to je rozdělený na tichý, anebo dětský kupé tam jde. Tak. Pak je teda třída Relax, což je taková ta veřejná, tohle, což je tohleto. Tak to je Relax a je to zase, že to je, že může tam být, já si myslel, že to blikalo, ta zelená, volno prostě, že blikalo a bude tam očekávat 80 nebo něco v tomhle smyslu. Tak, je to teda otevřený prostor, jak už jsem říkal, může tam mít i to samostatné místo, jak jsem vám ukazoval, samozřejmě kožený sedačky, 230 V, ty zásuvky a jsou tam i potom stoly krásný. Tak, ne, no nevím, jestli krásný, to jsem tam jenom tak dodal krásný, že jsem to řekl, no. A jsem teď něco říkal předtím a pak jsem i to skočil tím otevřeným prostorem, teď nevím přesně co. Jo, že zase myslím to, zase tichý kupé a tak. To dětský teď myslím není, ale tichý myslím, že je. A pak je teda business, což je nejvyšší třída, je to kupéčka pro 4 osoby. Samozřejmě 230 V zásuvky pro každýho. Jsou tam kožený sedačky, polohovatelný, samozřejmě i opěrádlo na hlavu je polohovatelný. Ono nám to ukazuje i vys... ono to možná ani neumí ty... No, neumí to dolní rychlostník, já jsem si říkal, že nám to ukazuje rovnou horní, ale ono to vlastně dolní neumí. Takže jsou tam teda polohovatelný sedačky. Stolky samozřejmě pro každýho, který jsou vlastně ze sedačky se vysunujou. A jsou tam i třeba tichý kupé, což znamená třeba, že tam nesmíte mít puštěnou hudbu na vás a nesmíte tam řvát a tyhle ty věci, ale tak samozřejmě tichý, víte všichni, co znamená. Znáte ze školy, že jo, buďte ticho a takhle. Ale teď kašleme na školu, tyjo, tři volný jsem chtěl říct, ale to mi pak došlo, že to je asi divný, trošku tři volný. Praha je, pak je Praha Praha. Tyjo, co je potom Běchovice? Ne, Běchovice jsou až tam dál, teď se Praha na P, nebo jo, dolní, jo, Praha Dolní Počernice, Praha Běchovice, teď nově Praha Běchovice Střed ještě, nebo nově, no ono to tady není ještě, no.
No to je jedno prostě. Teď Praha Dolní Počernice, Praha Běchovice, Praha Klánovice, Úvaly, Tuklaty, Rostoklaty a takhle dále. Takhle dál. Tak. Tak, super, my tady máme 130, ale necháme to na... A nebo pojedeme těch 130. Ten Vectron je fakt super, že za to umí vzít, umí i brzdit docela hezky. Slušně, nebo umí brzdit. Umí každá lokomotiva brzdit, ale že ten Vectron i za to dokáže vzít slušně za tu brzdu. Tak Taurus mi to připadá. Že tam fakt, když chcete, zatáhnete za rychlobrzdu. Je pravda, oni po Černice. Pozdravili jsme. Tam, když fakt zatáhnete za tu rychlobrzdu, tak to brzdí úplně nádherně. Tak. Teď se mi to trochu seká, ale už ne, v pohodě. Jo, 130, to ještě není taková rychlost. V té kabině to vypadá trošku rychleji, no. Rychlejší. Proč se tak seká? Teď už ne. Teď jo? Teď ne. Čekajte. 50 fps, když se tak neseká. Tak. Nádhera, nádhera. Já vím, možná proč to jede rychle, proč jako tady to vypadá, že to jede rychle, no ale to je jedno, to já stejně tím nezmůžu trošku nic. Zajímá, jak to bude vypadat, až pojedeme z těch 160, no ten. Tak. Tady Praha Běchovice by měly být, jo jo. Jo. Praha Běchovice, krásně klopený oblouky a samozřejmě dynamický stíny, ale tak. To už nebudu ani zmiňovat snad. Protože to je teď všude. A vždycky to už bude, teda doufám, Praha Běchovice. No pozdravím Big Johnio, ale tady není Praha Běchovice střed, takže nic. 120 jo, a konec očekávají konec rychlostníku pro naklápicí soupravy, a to nám nehrozí, to nám bude hrozit pro to Pendolino. Jo jo. Tak. Nádhera, tam jsou ty rychlostníky za chvilku, takže už tady očekávejte stáhnutí sběrače, nebo připravte se na stáhnutí sběrače. Dobrý. Nádhera. Nebudeme to brzdit tou nevzdušnou. Vzduchovou, nebo já nevím, jak to jinak říct. Vzduchovou brzdou. Jak se to říká? Mně to úplně vypadlo. Jo, tady nesvítí to supravý. Na koridoru tady v Open Rails tady skoro nestavujete sběrač, no stovka, no tak to ani, nebudeme ani přidávat, dáme tam 100% dynamický. Tak a máme to. A máme to, máme to. Tak, tady budou za chvilku Praha Klánovice v tom lese krásným. Tak, kam možná pojedu je někdy na šocení. Takže určitě očekávajte videa odtamtud. A není to myslím blízký době nějak teď. Tak, krásně nám to vyšlo s tou dynamickou brzdou. Tak. Ještě to necháme na tu stovku krásně. A trošku přidáme zase. Tak a jedem. A jedem. Doufám, že nám teda Vectron nebude vadit nějak extra. Jako je tady ta možnost, že můžeme ještě třeba s tím Vectronem dojet do Pardubic a tam z provozních důvodů přepřánu za Pershinga, jo. Ale myslím si, za 160 vůbec samozřejmě Pershinga, kdyby někdo nevěděl, co je Pershing. Ale myslím si, že to není nutný, ten Vectron je suprový a myslím, že bychom s ním mohli dojet až do Košic. Tak jinak doufám, že vás tato série teda bude bavit, protože třeba minulý Euronight, co jsem si myslel, že vás ani tolik nebude bavit, tak hodně vás bavil, psali jste si o něj, když třeba dlouho nevycházel. Takže to jsem moc rád. A teď je myslím víc fanoušků, který mám, nebo rozhodně víc, takže a RegioJet je takový docela dobrý vlak právě teď, nebo dobrý dopravce. Tak pozdravíme Johnnyho, ten tady byl vlastně. Tak. Takový dobrý dopravce a takže to je v pohodě. Takže myslím si, že je. Pardon, to jsem si nějak nevšiml. Cušnel. To je dobrý, jak to tam napíše Cušnel. Tak. Jo, jinak i minule se mě vlastně někdo, nebo minule, u trénci má to 2016, se mě někdo ptal, proč jsem šet místo Sifa, Zifa, tak je to vlastně, že v němčině se čte jako Z, takže místo
třeba a nebo z se čte jako c, jo. Takže proto šnel se čte jako cušnel. A tak ten se učí německy nebo němčinu, tak to víš, jo. Ach jo, ty zvuky jsou takový docela provizorní, protože teď to je, kdyby jsme se rozjížděli, ale dejme tomu. Já jsem teda na žádný bohužel lepší nenarazil, ale myslím, že to zase nevadí. Máme Vectrona krásně, máme krásný pohled, je to takhle krásně na kole, není to žádný dolů, tak buďme rádi, užívejme si to, že jo. Tady můžeme trošku vzduchem přibrzdit. 6%. Kolik tam je teď? 25 barů, ne, to jsem nechtěl. No ale taková další zastávka, jsou úvaly, nebo možná i stanice, možná, nevím. Tak, ale samozřejmě pro nás ne. Kdo by to nepoznal. Tak. My trošku zase přidáme. Stovka, tak můžeme přidat, že jo, když jdem 94 úplně v pohodě. Nádhera, nádhera. Tak. Víte co, já vás střihnu a podívám se, jak dlouho natáčíme a hnedka budu zpátky. Tak já jsem tady zpátky. Mě to píše, že natáčím 28 minut, ale taky chvilku jsem na začátku to... Pozdrav, protože ten se mi nepovedl na poprvé, ale to nemusíte vidět, vědět. Tak, no takže přesně nevím, jak dlouho nahrávám, což je super. 28, 3 minuty, 25, tak ještě 5 minut dáme, tak nedojedeme dneska to do Kolína, nebo ke Kolínu a myslím si, že to nevadí. Tak 103 krásně, trošku ubereme zase. Úvaly, úvaly, je, Tatra je tady nádherná. Čekáde. Tak, bacha lidi, nepřicházejte, když tady jde krásný Vectron. Tak tady přes, takhle zakřovím, tak trošku houknem. Tak, super. 8.00, no, za 46 minut pravidelný příjezd do Pardubic. Protože pravidelný příjezd do Pardubic je 8.46. Pardon, 41. Jo, 41. Tak. Jinak teda bych dopověděl o těch Vectronech, tak je 5 typů Vectronů, Vectron MS, Vectron AC, Vectron DC, Vectron AC a Vectron DE. Vectron MS je vícesystémová lokomotiva, výkon má 6400 kW a maximální rychlost je 200 km za hodinu. Je to si víc systému a tím pádem střídáme na stejnosměr. Vectron AC lokomotiva, je to střídavina, je to jenom na střídavou trakci, super, už můžeme 140. Výkon je zase 6400 kW a rychlost je od 160 do 200, nebo 200, záleží na typu potom přesným. Pak je Vectron DC, což je lokomotiva jenom na stejnosměr. Trvalý výkon je 5200 kW a rychlost maximální je od 160 nebo za 100, nebo 200, ne 120. Pak je teda Vectron znovu AC, což je zase na střídavou trakci, AC je vždycky na střídavou trakci a DC je na stejnosměr. Pak je teda Vectron AC, ale to já nebudu plýzlovo ještě tímhle. A ten má 5600 kW, takže se liší výkonem a i maximální rychlostí, protože ten má maximální rychlost jenom 160. Tam ten má 160 nebo 120. Vectron DE, což je poslední typ a je to vlastně dieselelektrický Vectron, neboli dieselelektrická lokomotiva, trvalý výkon 2400 kW, maximální rychlost 160 km za hodinu. Tak, nádhera. To si to uložíme pro jistotu, jenom tak. Pro jistotu. Tak, no a to jsem vám řekl teda, co jsem vám dneska chtěl říct o RegioJetu / Vectronu. Cušnel, a jo, sorry, já tady vyprávím. Kolik tam máme? Tak, a dodrželi jsme aspoň vypnutí proudu, nebo to nebylo přímo vypnutí proudu, to bylo omezit proud.
Nebo já nevím, jak to jinak říct. No, a já myslím, že nakonec bychom si mohli dát krásný kochací pohled a tím bychom se mohli tak trošku i rozloučit. Takže si užijte kochací pohled. Tak já doufám, že jste si kochací pohled užili. Nejedeme rychle ani pomalu. Očekávají 120, ok, tak tady zbrzdíme ještě na 120, aby nás to potom nepřekvapilo. Že jo, to by bylo nemilý. To by bylo nemilé. Bylo nemilé, Kamile. Tak. Doufám, že se někdo jmenuje Kamil, že se na mě dívá. A to nevadí. Tak, na daně 120 je tam. Výborně je tohle. Takhle, tak, F2, mouse. Takže já doufám, že se vám... Takže já doufám, že se vám tenhle díl líbil, první díl líbil. Jestli chcete pokračování téhle série, určitě hodnoťte video lajkem a vyjádřejte se na Vectrona, jestli ho chcete. Nebo samozřejmě vyjádřejte se na celou sérii, jak se vám líbí, lomeno nelíbí, ale hádám, že se vám bude líbit, protože RegioJet je takový dobrý prostě. Takže se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, chcete, aby vám přišla zpráva, když nahraju další video, určitě dejte odběr nebo subscribe, nebo napište nějaký komentář, buď to ke mně, nebo ke hře. A já se na vás budu těšit u dalších videí, buď to z téhle série, nebo z jiný. Mějte se a ahoj.